Dobrý den, jsme firma Ecomodular a vy právě posloucháte náš podcast o modulárních dřevostavbách. Pokud vás toto téma zajímá, tak se pohodlně usaďte a my vám přejeme příjemný poslech. dnešní povídání jsme udělali malinkatou změnu. Nemáme tady Míšu, která nás vždycky podcastem krásně provádí a místo toho vás podcastem budu provázet já jako jednatel v naší úžasné firmy Ecomodular. A pro tento díl vlastně jsme si pozvali do našeho malého ateliéru architekty, Pavla Šánka a Monču Zvonkovou, s kterými vlastně spolupracujeme a kteří zastupují architektonickou kancelář Semela Ateliers. Tak já vás s to moc zdravím. Dobrý den, ahoj Vojta. Dobrý den, zdravím taky. Čaute a asi myslím, že to může být úplně na pohodu familiérní, protože si stejně týkáme těch projektů, které budeme dneska rozebírat, tak je poměrně hodně. Takže to Budeme pěkně sypat a valit na naše posluchače a uvidíme, jak se jim to bude líbit, protože já si myslím, že téma podcastu, jako je architekti v modulární výstavbě, se jen tak nevidí a nějakým způsobem to bude zase takové malé prvenství v tom, co děláme a kam se vlastně chceme posouvat. Za mě asi úplně nejvíc na začátek bych řekl, že spolupracujeme na více do projektech, které tady postupně vlastně budeme prezentovat a aby měli klienti vlastně představu, co všechno spolu děláme a jak se dá využít vlastně modularita jako taková, tak na začátek asi si myslím, že by mělo zaznít něco o vás. A kdo jste, jak velký kolektiv vlastně lidí kolem vás se točí a představit vás směrem k posluchačům, protože myslím si, že je to bude určitě zajímat a ať nám to pak pěkně navazuje na to, ať si dokážou představit, že i kdyby nechtěli řešit modulární záležitost, ale chtěli řešit třeba jenom nějaký interiér v rekonstrukci jejich bytu, takže vlastně to je možná záležitost, kterou dokážou vyřešit s váma, takže máte prostor říct, jak a co vlastně, jak fungujete. Tak my jsme taková skupina poměrně mladých, šikovných architektů, stavařů, interiérových designérů. Já myslím, že ta firma jako taková se začala formovat někdy zhruba před pěti lety, kdy jsme byli skupinka pár lidí, kteří spolu dělali několik málo projektů a přitom si vlastně každý tvořil něco svého, ale s postupem času nám ta spolupráce začala dávat čím dál větší smysl a zhruba do roka jsme se rozhodli pro založení společného ateliéru už oficiálně. Na začátku my jsme se hodně opřeli o reference a kontakty našeho kolegy Maxe Semely, po kterém se nyní ten ateliér zatím stále ještě jmenuje a to nás posunulo vlastně k zajímavým klientům a zajímavým dalším projektům a my jsme si vlastně v postupem toho času mohli dovolit otevřít ne jeden, ale hned několik dalších ateliérů, ať už to bylo v Luhačovicích, ve Zdíně, kde máme teď největší základnu, ale také třeba ve španělském Alicante a nyní rozjíždíme další vlastně ateliér ještě ve spolupráci s jedním naším partnerem ve švýcarském Curychu. No a nebráníme se ani žádným dalším jakoby, možnostem. Tyjo, to je super, za pět let to je teda mega progres, to je podobné jak u nás, že je vidět, že jste fakt mladí a, a šlapete do toho a to je potřeba. E, ty k tomu něco, Pavle, máš? E, k tomu komplexu vlastně, co všechno vlastně dokáže jako obsáhnout Teliers, nebo co vlastně všechno má podchycené? Já myslím, že k tomu se dostaneme ještě v dalších částech přesně, ale děláme v podstatě od jakýkoliv jakoby drobných staveb až po velké developerské projekty a nebráníme se v podstatě ničemu. Jakoby k tomu začátku, k tomu úvodu, který Monča myslím popsal jakoby celkem dobře, bych jenom dodal, že máme společného s vámi i tu věc, že si zakládáme i na, tom, na tom našem jakoby zázemí. Kdy stejně jako vy, když prodáváte a zabýváte se modulovým bydlením, bydlíte v modulovém bydlení, tak jako my se snažíme aby ty naše ateliéry byly naší vizitkou a myslím si, že nám to hodně pomáhá cítím to i z vás, jakoby, že vás to baví a ti lidi to na vás vycítí. Takže jakoby všechny ty naše ateliéry se snažíme vybavovat tak, aby jakoby nás prezentovali. A je to strašně vidět, když ti klienti přijdou, tak jsou v podstatě nadšení z toho, co u nás vidí a už vlastně získají ten základní vstup, co od nás můžou čekat. Takže to je na takové doplnění vlastně toho začátku. Jo, to je pravda, že to těm našim posluchačům můžu potvrdit, protože vlastně tím, že se potkáváme jak v vašem Luhačovickém ateliéru, tak už jsme měli vlastně možnost nakouknout i do toho Zlínského, tak ne asi všichni architekti by odletěli do Itálie si vybírat mozaiky do svého ateliéru nebo na, na stěny vlastně tam v té kanceláři, kde jako budou fungovat. A to si myslím, že je hodně cenné, že je to krok k tomu, aby ti lidi prostě i oni pochopili, že tomu věříte a že prostě ty věci jako chcete dělat prostě tak, jak by to profíci dělat měli takže to je super já myslím, že mimo jiné i dalším benefitem je to, toho že si ty ateliéry zařizujeme tak, aby, aby byly hezké tak je i to, že se tam potom cítí dobře naši kolegové a dobře se tam pracuje což podporuje tu kreativitu, která je v tomto oboru hodně žádoucí jo Rozhodně, souhlas. E, možná, ať začneme tím, o čem se vám bude mluvit, asi úplně nejjednodušej, protože je to pro vás aktuální téma. Tak na čem aktuálně vyšíváte a, a co teďka je vlastně náplní práce třeba v roce 2021, v tomto období vlastně to hlavní, čemu se teď věnujete a co máte rozpracované? Tak ono, veškeré ty stavby, to je vždycky dlouhodobá záležitost. To znamená, že my dneska pracujeme na projektech, které jsme připravovali třeba před dvěmi, třemi lety. Zároveň máme ale samozřejmě spoustu i nových projektů. Já bych teď ráda ještě pro začátek vyzdvihla jeden, jeden, z těch prvních, které máme teď v realizaci a věnujeme mu hodně času a myslím si, že tady ten náš ateliér dost sformoval na začátku a to byla stavba bytového komplexu Park Tower, která, kde investorem je vlastně jedna firma, se kterou jsme spolupracovali už dříve, udělali jsme pro ně několik projektů a právě před, před třemi lety udělali na tady tento záměr vlastně soutěž, kdy jsme se původně ani úplně moc přihlásit nechtěli. A nakonec teda jsme sebrali ještě poslední zbytky sil a na poslední chvíli jsme vymysleli právě ten bytový komplex Park Tower, kdy náklady na tu soutěž pro nás byly asi tak třikrát větší než ten zisk. <laughs> Ale vyplatilo se to, protože potom jsme díky tomu získali spoustu dalších klientů a děláme dnes další zajímavé realizace, ať už jsou to bytové komplexy ještě větší velikosti nebo například soukromá vila, která má prakticky neomezený rozpočet, což je hodně zajímavé. Já myslím, že nás tento přístup jakoby charakterizuje, jakoby ten přístup k tomu, že se nebráníme vůbec ničemu a úplně tak nehledíme asi na podmínky jakoby samotné té práce, když nás to jakoby chytne, tak, tak prostě nehledíme vlevo vpravo. Rozumím. Jo, to zní, to zní super, jak to vůbec zvládáte, co se kapacity jako a práce týče. Je to prostě 16 hodin v práci a na plný úvazek, nebo snažíte se to jako i balancovat nějak jako s rodinným životem, protože spousta, co já mám pár vzdálených známých architektů nebo architektů kanceláří, tak jsou to taky lidi neskutečně jako vytížení pracovně a v podstatě jako je to, není to úplně život pro každého. Tak je to o tom, za mě si to vybalancovat. Prostě člověk musí najít, když dělá na 100%, musí opravdu dělat na 100%, a pak mu prostě zbývá jakoby víc času se jakoby kvalitně věnovat rodině. Třeba mám dvě malé dcery, které tímto zdravím, protože vím, že budou poslouchat, Sa, Sára Nela, a myslím si, že opravdu je potřeba, když, nejsi, když není člověk v práci, tak vypustit. Jo, ne, nevždycky se mi to daří, samozřejmě, protože jakoby ta naše hlavní náplně v hlavě ale snažíme se, no. tak musíš najít kompromis, musíš na ty dva dny vypustit a prostě vinovat se něčemu úplně jinému třeba. A to tak má, myslím, každý. Jako ta záklopka je potřeba, protože kreativní práce se bez toho dělat nedá. Souhlas. Ohledně těch uh, referencí, když jsem je načal, tak uh, m, zajímá mě hodně i interie, protože to bude jeden z, jedno z témat podcastu, které bude někdy v budoucnu vlastně následovat. Tak uh, vyšíváte ji teďka na nějakém interiéru nebo co, v podání vlastně architekta je například jako interiér. A ptám se na to vlastně i z toho důvodu a pak se k tomu vlastně dostaneme, že my jsme dneska ve stádiu, kdy vlastně, dejme tomu, z deseti klientů a z deseti zakázek, co je vždycky stavba o dvou modulech, třech, čtyřech, tak z deseti klientů vlastně osm jede minimálně takže že je uvnitř kuchyň a z těch osmi polovina jsou tak, že vlastně ten dům je kompletně celý zařízený na klíč, vlastně včetně nábytku, a už je vlastně zařízený u nás ve výrobě a expeduje se pak vlastně na pozemek ke klientovi, takže vlastně si vezme jenom pomalu zubní kartáček, spodní prádla, jsou schopni bydlet. Tak ve vašem případě ty interiéry znamenají co? My bychom ty interiéry v podstatě strašně rádi dělali, protože na ní je potom celkový výsledek jakoby vidět. Dejme tomu, můžeme navrhnout jakýkoliv. Jakoby kvalitní dům v rámci studie, prováděčky, stavebka, ale pokud neděláme interiér, tak oni si to ti lidi většinou jakoby nenavnímají ty souvislosti, takže je potřeba to dotahovat úplně do podrobna, jakoby za mě. Tam jsou potom dvě roviny, buď vlastně děláme interiér jenom jako samotnou zakázku uh -huh. do prostoru, který jsme my nenavrhovali a navrhoval ho někdo jiný, nebo se jedná i o nějaké historické stavby, protože hodně se interiérům věnuje náš pražský ateliér. Ano anebo potom, jestli děláme interiéry ve stavbě, kterou už jsme si tak nějak podvědomě proto připravovali, tam potom obsahově je to trošku, trošku jiné, protože jestliže my už jsme hodně připravení, že už víme tu základní koncepci toho interiéru, tak je to o něco snažší. Pokud přicházíme někam, kde se s tím prostorem teprve seznamujeme, tak mnohdy přichází na řadu i různé ještě stavební úpravy, které potřebujeme udělat, tak abychom vlastně zvolili vhodný koncept v rámci toho interiéru. Ještě k tomu interiéru takový zajímavý poznatek, většinou děláme interiér pro lidi, kteří staví druhý nebo třetí svůj dům. Jakoby je to strašně zvláštní a nevstanu pochopitelné, že v podstatě v tom prvním domě se nesetkali s tím, jakoby co by chtěli a už jsou takový vyzrálejší. A je to strašně fajn, ví přesně, co chtějí, věří nám a prostě dokáží nám věřit v tom, že když prostě si na začátku sedneme, tak si za tím cílem jakoby, jdou, takže... Jo, to je zajímavé, je pravda, že je taková nějaká nepsaná statistika pravidlo, tak se říká, že vlastně jako rodina je spokojená a má všechno tam, kde má mít, až ve třetím svém domě. Že prostě první, to nikdo nic neví, vlastně to se staví jako jen tak ledabile a teprve ta mladá rodina zjišťuje, jako, jak vlastně chce mít uspořádanou kuchyně, jaký má vlastně životní styl a jak funguje. Ve druhém se spousta věcí odladí, ale pořád to ještě není všechno a v tom třetím prostě to je hotovka, takže něco na tom asi bude. A přeskočím na to zásadní, vlastně, co bychom si tady měli i dneska říct a co zajímá spoustu našich posluchačů, protože abych to asi uvedl, tak my jsme vlastně ve fázi, kdy bychom v druhé polovině tady toho roku chtěli vlastně našim klientům začít nabízet takzvané architektonické balíčky nebo nějakou, když to řeknu blbý architektonickou studii, kde vlastně v určitém balíčku vlastně on by měl Konzultaci s vámi měl by vlastně druhý pohled, než, než je jenom vlastně u nás od Gabči, kterou tímto zdravíme a, a uvidíme se s ní v dalším podcastu. A aby vlastně ten subjekt celek byl co nejvíce vlastně komplexní, tak aby vlastně, tak jak řekl s interiér, hrál, hrál s exteriérem a aby vlastně těch chybějících. 5, 8, 10 co nám možná chybí, aby vlastně jsme se posunuli ještě o dva nebo tři kroky dopředu, tak aby se to vlastně doladilo. Tudíž vlastně ta první otázka na vás, za mě asi nejzásadnější, je, dají se jako vůbec architekti využít pro naši modulární výstavbu, nebo jak to jako cítíte vy? Já si myslím, že samozřejmě, že je to v podstatě skoro zbytečná otázka. Protože jakoby, když nestavíš modulový dům, tak se pořád můžeš rozhodnout, jestli si na to pozveš architekta nebo ne. To je prostě ti tak... Záleží prostě na odvaze a cílech toho investora. Jo, za mě, jestli potom ten dům... On nemusí být jakoby navenek znát, že je to vůbec jakoby modulová stavba nebo klasická stavba. Jako těch principů, kterým jde jakoby hodně. A jakoby přizvání se architekta vlastně ke stavění domu já beru jakoby v podstatě nutnost z mé pozice, možná profesionální deformace, ale... Jako myslím si, že to potřeba, protože člověk v tom žije celý život a jakoby, ty základní vstupy jsou nejdůležitější. Tak ono modulární stavba je stavba jako každá jiná. Ona není méně stavbou jenom proto, že vzniká v jiných podmínkách. A já si myslím, že každá, ať je to menší stavba, větší stavba, tak každá si toho architekta zaslouží protože jí dokáže zase posunout, jak říkáš, o, ten, o ty dva, tři kroky prostě někam, někam jinam a my se taky snažíme v té, při té naší práci vždycky si najít čas nebo uspořádat ten čas tak, abychom mohli přijmout skoro všechny zakázky, které nám k nám přichází a to bez ohledu na velikost. Jo, děláme běžně prostě rodinné domy 120, 150 metrů čtverečních, rekreační objekty, mhm. jsou to třeba různé prodejní stánky, jo, to všechno je architektura, zaslouží si to úplně stejnou péči, jako ta, já nevím, vila prostě s neomezeným rozpočtem. Jo, ten tým máme tak skvělý v podstatě, že si můžeme dovolit úplně všechno. Ja, jakoby opravdu děláme zakázky od bytových komplexů za stovky milionů až po, jakoby, po prodejní stánky, chaty, prostě rodinné domky. Jakoby v podstatě jakoby architekt může dělat všechno. Rozumím. Je pravda, že my jsme nedávno dělali vlastně tady u nás ve výrobní Marálu den otevřených dveří a se dvěma klientama, kteří měli poměrně zcestovaný svět, tak vlastně jsme se bavili o tom, že Česká republika a její určité části vlastně mimo metropoli, primárně vlastně hlavně na venkově nebo na těch menších vlastně lokalitách, což a v menších městech, Uh, cituji, oni vlastně ten klient říkal termín uh, architektonický smog a myšleno to bylo vlastně tak, že tak jak uh, český stavebník a český klient fungoval tak, že všechno své pomoci a všechno si pomalu jako navrhoval sám a kde jaký Franta z Pepů vlastně si postavil dům společně vlastně se svojí rodinou a, a s přáteli vlastně a celé si to ještě vlastně zkreslili i navrhli, tak se vlastně stalo to, že můžeme projíždět jako spoustu míst tady u nás, kde je to prostě Nechci říct to, to slovo, ale musím. <laughs> je to, fakt je to, jako až bych řekl, architektonický hnus, jo, že prostě malé, velké, vysoké, nízké vlastně v, v územním plánu nebo v zástavbě, kde by to mělo mít aspoň nějakou charakteristiku a nějaký charakter, tak je tam vlastně postavené úplně ledasco a častokrát prostě i my si sami říkáme, tyjo, bože lidi prostě si nevzali jako k tomu architekta, jo. protože ta Doba toho, kdy architekt byl něco, co se nedalo zaplatit, je si myslím už dávno prostě pryč a bez problému. Prostě, i kdyby to měly být jenom základní konzultace a primárně náhled na ten dům jako takový, tak si myslím, že by to za to jako rozhodně stálo. No, já si myslím, že jedna věc je to, že možná dneska už spousta investorů dojde k tomu, že si toho architekta pozve, Aha. ale druhá věc je, že ještě potřeba tomu, co ten architekt říká, naslouchat a, vlastně. a mít i trošku jakoby, tu odvahu. Jo. Protože já si myslím, že dneska přichází spousta mladých lidí, kteří chtějí stavit v duchu prostě t, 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 doby jako před, já nevím, 20-30 lety. Samozřejmě záleží, kde stavím, ale takové ty třeba okrajové části, jak už měst nebo těch vesnic, tak si myslím, že si můžou dovolit dneska mnohem víc že můžeme tady taky nechat nějaký odkaz té naší doby, že nemusíme prostě pořád jakoby jet v tom stylu, tom zajetém, přitom vlastně ono třeba z těch 70. 80. let už to stejně není taková ta typická třeba vesnická zástavba, ano. možná to, na co ty narážíš, jo, že, že jako není až tak na co navazovat, a že můžeme právě si dovolit zase odkázat, odkázat, jakoby nějakým způsobem tady tuto dobu a být v tom odvážnější už jenom proto, že dneska ta, to pozvat si architekta je právě dostupnější. Přesně tak. Ale já myslím, že to se v časem bude zlepšovat, protože hmm. už dneska jsou vlaštovky kvalitní architektury u nás jakoby celkem výrazné. Jo, to rozhodně. Mě strašně v podstatě mrzí jedna věc, že když pominu jakoby rodinné bydlení a rodinné domky, kdy je to výra, jakoby, Hlavně o tom klientovi. Tam mu člověk nemůže, pokud nejsou jakoby, územní regulace, územní studia a podobně, tak nutit jakoby, ten názor. že jo? Pokud nebude chtít sám, tak jakoby, mu člověk jakoby, nevnutí. Ale velmi mě zklamal třeba nějaký přístup jakoby, v rámci obcí a měst, jo, kdy za veřejné peníze v podstatě nevznikají architektonické soutěže. A pak vznikají školky a školy typu prostě, že je to jak barevná omalovánka. Hlavně když má fasáda čtyři barvy a všichni ano. si myslí, že to dítě v tom bude spokojenější. Ale v podstatě, jak jsi mluvil o tom, vizuálním nepořádku, tak já tomu říkám vizuální chaos a strašně mě to jakoby štve, protože člověk přijde a ta školka je červeno, oranžová, modrá a jako to dítě vede dovnitř, má tam čtyři barvy na skřínkách a jakoby ta jejich kreativita podle mě jakoby je někde jinde. Jako orozumě, to je takový... Rozhodně desítky hraček v jiných barvách prostě. No. To je... jako ten vizuální chaos si myslím, že je špatný, že ty děti ovlivňuje, jakoby, když to vztáhnu na ty děti, jakoby, jakoby souhlas, souhlas. No tímto jsme poměrně hodně podle mě namlsali naše posluchače tím, že jsme řekli, že jste dostupní, tak <laughs> si myslím, že by bylo teďka fajn v nějaké kostce vlastně a ve stručnosti popsat, jak vlastně ta spolupráce s vámi, když ten klient by měl zájem, jak probíhá nebo jak by vlastně probíhala, jaké jsou tam ty posloupnosti vlastně v celém tom procesu. Jasně, tak nejdůležitější za nás je, jakoby, že musíme toho klienta poznat, jakoby, takže ono ty první schůzky, ono to nikdy není na jednu schůzku, jakoby těch schůzek je tolik, kolik investor vlastně potřebuje, protože aby jsme mohli mu navrhnout to, co on chce, tak opravdu se musíme, musíme poznat a prostě hlavně diskutovat, diskutovat navnímat to, co on potřebuje, protože jakoby nemůže mít mi jedním směrem a druhým směrem, to nikdy nedopadne. Takže neudělat tuhle chybu na začátku. Raději si dát záležet, zkusit víc variant, začít znovu, dát si ho schůzku navíc a dostat to prostě tím směrem, aby byly spokojené všechny strany a zároveň to neutrpělo na kvalitě. My jsme vždycky připraveni tomu investorovi věnovat hodně času. Nemáme právě, jak už jakoby nastínil Pavel, ani omezený počet těch setkání, diskutujeme do té doby, než se prostě dobereme tomu výsledku, tak aby to obě super. strany byly spokojené a je potřeba, aby i ten klient si udělal čas na nás. My se vždycky snažíme připravit jim příjemné prostředí, uspůsobujeme si právě i třeba náš osobní čas tak, abychom se mohli mnohdy potkávat i ve večerních hodinách, až má ten klient už svůj klid a po práci a může se soustředit vlastně jakoby na sebe a co nejvíc nám interpretovat tu svoji představu. Rozumím. Takže... A napadá mě teďka takový poměrně velký trend vlastně, který já slychám, vy v podstatě dnes za den tvoříte i nějaké 3D prostředí nebo tady to vlastně virtuální realitu? Chtěl jsem na to hned navázat, že kromě vlastně toho zázemí kolem a atmosféry, které si myslím pozitivně vytváříme na těch sluzkách, tak je vlastně důležité to, že všechno děláme ve 3D. Vlastně jsme úplně v podstatě přešli na 3D prostředí a klient od začátku do konce přesně ví a přesně se v návrhu orientuje. Jako poslední dobou rozjíždíme i jakoby 3D brýle virtuální realitu, takže je to celkem jízda. Já bych ještě ráda při té příležitosti zmínila jeden pro nás velmi důležitý pracovní nástroj, který si myslím, že se teď bytě velmi snadno dostupný, tak používá docela málo. Naopak my ho využíváme hodně a tady se jedná, protože asi myslím si, že můžu říct, že pracujeme se softwarem Archicad, který má skvělý nástroj jménem Bimix, což je jednoduchý prohlížeč, který si ten klient stáhne buď do telefonu nebo do svého počítače a my mu pak předáme soubor, který on si snadno otevře a úplně intuitivně si ho prochází, takže má doma ještě spoustu času pohybovat se v tom 3D prostředí, celá si to znovu projít, aby vychytal vlastně všechny všechny detaily a potom nám na to dává vlastně zpětně názor. Jo? Takže není to, že my prostě na schůzce něco předneseme a teď si odnese jeden, dva výkresy a tím to hasme, jo? ale celou dobu je vlastně v obrazi, v tom 3D prostředí. No, když ještě jako Pavel zmínil ty 3D brýle, se kterými si teď hrajeme rádi, tak i naši klienti si s nimi hrajou rádi a nejenom v rámci 3D prostředí svého domu, ale i třeba různých her, někdy se to trošku zvrhne. A už se to posouvá, jakože na, na tom normálně paří, jo? No, nechtějí odejít prostě. No. A půlka z nich si to potom stejně koupí domů ano. ještě. No. Tak to je paráda. Ale máš pravdu, Moni, v tom, že ten bimix vlastně jsme začali používat až s vámi a to je prostě super, jako mít v chytrém telefonu tu aplikaci a kdykoliv jako před spaním nebo ráno prostě jako po snídani si zasednout do křesla a projít si to a navnímat ten prostor, to je chytrá věcička. Já si myslím, že i ten, ten výhled směrem k těm technologiím je takový, že prostě se to všechno bude směřovat do nějakého virtuálního prostředí, do online světa a to, co by pro nás bylo třeba pro nás jako modulární firmu nepředstavitelné ještě řekl bych v době před covidem, že budeme schopni vlastně podepsat smlouvu na dálku. Že u nás vlastně podpis smlouvy znamená, že klient musí vyspecifikovat 4 až 4 vlastně checklistu, kde musí vybrat obklady, podlahy, barvu interiéru, vlastně venkovních fasád a tady ty věci. A většinou to byly vždycky schůzky na 3 až 4 hodiny od té doby vlastně, co zavládl COVID, tak my máme první dvě smlouvy vlastně podepsané přes jednu přes Zoom, druhou přes Skype, protože prostě nebylo jak a, a dokonce, to je takové velmi, velmi vtipné, tak jsme podepsali takovou vlastně smlouvu s klientkou, která nás nikdy neviděla, ani nikdy vlastně nebyla v naší výrobě, ani neviděla fyzicky náš dům, ani náš jako produkt. Takže to si myslím, že se přesouváme úplně někam, že možná ta budoucnost nám opravdu přinese to, že je samozřejmě jedna věc je sociální kontakt, který všichni potřebujeme, ale druhá věc je prostě efektivita práce, kdy prostě i u vás těch věcí prostě dokážete daleko víc jako obsáhnout a zvládnout, když prostě nemusíte e, najezdit ty šílené kilometry prostě po celé republice. Tak ono někdy to finální ladění už je jenom o nějakých drobnostech, které si jednoduše ten klient zobrazí a spoří to čas nejen nám, ale i mu a je to úplně dostačující. No, tak jedna věc je jakoby komunikace s klientem na dálku a druhá věc je jakoby samotná práce v rámci interního týmu na dálku. Jako věřili jsme si, že to úplně na dálku nefunguje. Mm -hmm. že vlastně my se prostě musíme potkávat. Musíme si sednout ke společnému stolu a naskycovat si pár věcí a debatovat o nich třeba pětkrát za hodinu. Rozumím. Ty debaty jsou někdy tak emotivní, že prostě ten Skype nebo, nebo Teams by to nedával. <laughs> to chápu, rozumím. Dobře, e, za mě e, asi nás čeká teďka to nejobsáhlejší vlastně téma, a to je, co jsem měla Ateliers a spolupráce s Ecomodular. Tak e, já jako moderátor asi se e, budu moct vyjádřit e, co nejméně, možná zároveň co nejvíce, ale prozraťte něco, já už jsem něco mal v úvodu naznačil ale prozraďte něco z toho, co máme za sebou, já to případně doplním a pak bychom měli vlastně obeznámit toho, co nás společně čeká nebo jak si to vlastně představujeme a kam směřujeme. Je za mě je prostě nejzásadnější ten směr a ta vize toho prostě jako kde chceme být za XY. Určitě, tak já ještě vzpomenu možná ten začátek. Někdy před dvěmi lety, když vlastně jsme se setkali, tak jsme se velmi rychle vrhli do, do práce, do jednoho projektu a to byl tehdy vzorový modul na veletrh Konekov v Bratislavě, kdy my jsme jako do toho šli s, s verbou a bez znalostí vlastně systému jako modulárních dřevostaveb. No, Duben 2019. No, takže jsme Gabči připravili spoustu jakoby detailů, kdy ona si s tím potom musela radit v té realizaci a myslím si, že nás za to dlouho nenáviděla. <laughs> Pak jsme navázali dalším projektem, kdy, který úplně naše vztahy asi taky nevylepšil. <laughs> Což byl projekt ale velmi zajímavý a myslím, že na to ještě dojde řeč. Je, je, hodně povedený, tam akorát ty okolnosti toho daného místa a ten investor byl poměrně komplikovaný, takže to asi mezi obě strany, mezi Semela Atelier a Ecomodular vneslo trošku napětí a nějakou dobu jsme se vzájemně tak jakoby odmlčeli a potom, protože jsme všichni strašně skvělí lidi, tak jsme se zase potkali a, a, prostě šli zkusit tvořit něco dál, něco nového. A já si myslím, že o to je to teď zajímavější, o to víc si toho teď vážíme a vznikají uh, projekty, já bych řekla, že ještě úplně na jiném levu. Tak, je na tom tak já na to mám rád, že vlastně jako modular Vojta a Gabča jsou jako i příjmočaří. Že prostě, jak máme to velké portfolio těch velkých projektů, kde prostě to trvá dva, tři roky, tak tady prostě s Vojtou když nás něco natchne, tak jdeme do projektu a my vidíme, že jim to za 14 dní roste pod rukama. Jo, takže ono to je typické pro všechny ty jejich projekty a myslím, že v tomto to máme společné, že nás to takhle baví, jo, že jo, na jo. ten výsledek nemusíme čekat. Je pravda, že třeba zpětná vazba od našich klientů, proč se rozhodli do toho s náma a modulárně, tak v 90% všichni oni říkají rychlost rychlost prostě a pružnost těch procesů. A když bychom to vlastně měli vzít zpětně, tak jako první vlastně ten veletržní modul, to, co by měli určitě posluchači vědět, vlastně, že se nám dvakrát za sebou podařilo, jak v roce 2018 ještě sami, tak v roce 2019 pak s vámi vlastně vyrobit modul dle našich nějakých představ, jak jsme si mysleli, že by mohl být pro naše klienty zajímavý přivést ho vlastně v celku vybavený, zařízený vlastně včetně všeho na veletrh a přímo na tom veletrhu vlastně ten dům prodat a přímo z veletrhu ho vlastně potom expedovat klientovi na pozemek, takže to bylo vlastně takové velmi zvláštní a i marketingově v pátek si koupit dům a v pondělí v něm bydlet je prostě věc, která se neděje každý den a u toho bych asi zastavil. Když jste s tou modulární výstavbou začínali, tak jako jak jste na to nahlíželi, nebo co jste si o tom mysleli? Protože vy nějaké zkušenosti máte z jiných firm, ale ne z dřevěné konstrukce, která prostě nějakým způsobem je pořád ještě dost specifická a odlišná a ne všichni i ateliéry vlastně dělají jako a navrhují vlastně dřevěné stavby nebo jako modulární stavby ze dřeva. Takže jaké bylo pro vás to seznámení nebo jako ten počáteční, ten pilotní projekt? No my jsme měli od začátku, jako na začátku takové hodně tendence uh, popírat tu modularitu, což jsme jakoby za to jsme byli hodně psutí od Gabči, že, uh, že, vlastně jakoby se pořád snažíme to něčeho zabalit a aby to nevypadalo jako modul a nedej bože ještě, aby se to jako modul projevilo v interiéru. Postupem času trošku jakoby uh, jsme si víc začali uvědomovat, že to vlastně není úplně takový, takový handicap, takže jsme s tím začali pracovat i trošku jinak. Takže je to pro nás taková jakoby velká škola a někdy, někdy prostě rozpor v nás samých, jít tou cestou, že přiznat ten modul, anebo vlastně, vlastně ho popřít a vytvořit, vytvořit úplně specifickou jinou stavbu. Myslím si, že ani jedno není správně uh -huh. nebo dobře. Záleží pak třeba i na tom klientovi a dá se s tím tvořit různě. Jo, tak za mě jsme tam vnímali takových jakoby hodně celkem jakoby prostorových limitů. Jakoby ten materiál, dřevo jakoby má své limity a celkem nás štvalo, že třeba ty požadavky těch investorů se v tom malinko rozcházely. Uh -huh, že uh -huh. každý dneska očekává, že bude mít kuchyni s obývacím pokojem prostě 50-60 metrů a výš. A ono to v té jakoby, nabídce těch modulových domů jakoby, na tom trhu nebylo. A to nás vedlo k tomu, že teď společně s Vojtou a Gabčou jakoby, vyvíjíme jeden typový modul, který právě bude tyhle požadavky splňovat. A já si myslím, že nás čeká hodně zajímavá nabídka, i variantní toho, co budeme nabízet společně. A máte se na co těšit, si myslím. Já ještě řekla, že zároveň to ale bude držet pořád principy té modularity a ta rychlost té výstavby nebude tímto snížena, což si myslím, že, že se povedlo vyladit. Ano, jedna z věcí, která by tady vlastně měla zaznít, a je ta, že vlastně se pouštíme do samostatného vlastně segmentu nějak opravdu jako architektury v modularitě a chceme vlastně nebo jsme těsně před spuštěním vlastně do světa domů, který vlastně bude jako pod vaším patronátem jako architektů a zároveň vlastně bude splňovat veškeré požadavky jako modulární výstavby a bude vlastně směřovaný k tomu a to, co vlastně asi vy z vaší praxe a z vaší branže moc dobře víte, že dneska prostě stavebník a investor nechce trávit čas na stavbě, nechce strávit čas s kontrolníma dnama prostě a nechce se nastěhovat do domu, který prostě je nedokončený, nevybavený a nebo má hotovou fasádu a pak prostě další rok musí schánět firmy, které prostě mu tu fasádu dodělají. Ten trend je prostě jednoznačný a to je, že prostě domy se budou kupovat stejně jako auta, to znamená přijede prostě na showroom, na nějaký autosalon, za pět, deset let možná už ani nepřijede, udělá to všechno z domova přes virtuální realitu, ale prostě nakonfiguruje si od A do Z a tak, jak si to nakonfiguruje, se vlastně podepíše smlouva, ten dům se mu vyrobí a on si ho přijede vlastně převzít k nám do výroby, jenom si to odkontrolovat a pak se expeduje ke klientovi. A v tom vašem návrhu, který pak, který pak posluchači určitě v budoucnu uvidí, si myslím, že jsme obsáhli poměrně všechno a dáváme tam na výběr jak s nějaké menší varianty, tak z nějaké větší, že to bude určitě poměrně zajímavé. A já chci ještě říct, že bude dostatečně variabilní na to, aby tam byla vidět jakoby, ta pozice toho architekta, protože jakoby, ne, že bych s tebou nechtěl souhlasit, ale domy se úplně jako auta kupovat za mě jakoby, nedají, protože vždycky tam musí být jakoby, ten vstup, jakoby, to, že ten investor může jakoby, do toho vstoupit a říct si, jakoby, co a jak chce, protože jako v autě nebídlíš, že jo, v domě bydlí a trávíš tam 90% času, takže za mě dobře, jakoby, že ta naše spolupráce je, jsem za ní rád. A myslím si, že právě to může být to plus, kdy i modulové stavby jakoby budou kvalitnější a kvalitnější a začne se po potírat vlastně ty, vš ty všechny rozdíly. Jako nehledě i na cenu. Vlastně v dnešní době, kdy všechny materiály vyletěly vzhůru, i klasický rodinný dům, klidně někde na vesnici, to je jedno, prostě stojí od 5 milionů nahoru. Takže v podstatě tou vaší v podstatě prefabrikací a modulovostí jste schopni ušetřit na tom čase který je dneska strašně drahý a dostat tu cenu jakoby přijatelnější. Jo, rozhodně. A já jsem rád, že to říkáš a že jsi to řekl nahlas. Já si myslím, že ta doba, kdy si klient myslel, že postaví rodinný dům pro čtyřčlenou rodinu za 3 miliony korun, tak ta doba je dávno pryč a dneska si myslím, že jsme jako na tom, že 2,5 až 3 miliony je prostě hrubá stavba a přesto nejede vrak a to z toho důvodu, že prostě jednak dramaticky vlastně v meziročním vlastně nárůstu stoupla cena práce a děje se to vlastně každým rokem, ale ba co vlastně teďka v době po covidové ty materiály udělali prostě takový neskutečný pík nahoru, že to je úplně, směrem jako k našim klientům a k těm lidem, co se vlastně teďka rozhodují stavit, nebo jsou těsně před zasmluvněním, tak některým se jako udělali až vrázky na čele, protože prostě fakt některé ty materiály vůbec nejsou, na některé se čeká a některé prostě diametrálně jako zdražili, že prostě myslet si, že za ty peníze, o kterých se tu bavíme, někdo postaví dneska už bohužel prostě možné není tak my vlastně vždycky součástí každé, každé studie, veme si příklad třeba rodinného domu, odevzdáváme i nějakou rozvahu právě no. o té ceně, která vzniká výpočtem, výpočtem vlastně objemu toho domu a tu, ten metr klikový vlastně vždycky násobíme mm -hmm. cenou podle cenových ukazatelů což je pro nás teď jakoby velký problém tím, jak to od nového roku vlastně šlo skokově nahoru, že, že, se nám strašně jakoby těžko garantují těm klientům ty, ty ceny. Jo? Já si myslím, že v tomhle hlavě dokážete být daleko prostě přesnější. Rozhodně a tam právě já vidím velkou výhodu v té spolupráci vlastně v tom, že tím, že my máme tu dobu dodání do maximálně vlastně 6 měsíců, tak pro nás vlastně v momentě, kdy z Gabčou tu zakázku zasmluvníme vlastně a ona udělá veškerý výpis materiálu vlastně během dvou, tří dnů vlastně od podpisu té smlouvy, tak v ten moment vlastně se veškerý materiál vlastně objednává a má garantovanou cenu, takže bez problému jsme schopni vlastně tu cenovou nabídku, kterou klient v pondělí dostane my v pátek jako finální, v pátek podepíšeme smlouvu a další týden vlastně už máme objednané a rozposílané zálohy vlastně do těch dodavatelských firm, tak tam si myslím, že vlastně vzniká velký prostor a velká výhoda vlastně pro nás oproti výstavbě prostě klasické na místě, kde prostě ten proces jako častokrát je minimálně prostě na dva až tři roky a cena těch materiálů za tu dobu prostě může udělat skokový rozdíl. A když to ten klient na tu stavbu nenakoupí všechno dopředu a nesloží si to někam do garáže nebo do skladu, tak ten rozdíl ceny to prostě udělat může. Za mě, co mě ještě napadá, tak máme vlastně ten vytvořený koncept 12 vlastně rekreačních domů v tom Maďarsku. Máme k tomu vlastně zpracované krásné video s vizualizacema a pořád si myslím, že ten projekt uskutečníme, byť ne možná v Maďarsku, ale někde jinde. Takže tímto bych chtěli posluchače vyzvat, ať klidně na našem YouTube kanálu na to mrknou vlastně a co všechno z těch modulů je možné postavit. Za vás vy to vidíte, že spíš ta modulární výstavba hodí se jako více na rodinné domy, více na komerční sféru nebo k rekreaci anebo spíš jako když vidíte to pléno těch vašich klientů tak v podstatě aplikace, aplikovat se to dá reálně jako všude Myslím, že se to dá aplikovat na cokoliv, když je člověk kreativní a uspůsobí, uh, uspůsobí si to a důkazem toho je když ty trošku odbočím i ten připravovaný uh, modul vlastně, vlastně pro bydlení Jo, že, že, jsme si s tím zaradili úplně jinak. No, tak má to své základní limity, že asi prostě jakoby, mnoha více patrovou budovu hmm. zatím ten limit tam je, ale co se týká rodinných domů, teď už vlastně umíte i dvoupatrové domy, hmm. což je super, ty výsledky, které jako, máte jako paráda. A takže si myslím, že v tomto ty limity nemá a můžeme jít úplně, úplně do všeho. Rozumím. Jo, tak pro nás je to taky velká výzva do budoucna. Napadá mě, jestli ještě odtajníme, ale tajně bychom měli, protože spousta mých primárně přátel známých na to čekají, jak na smilování, tak. Máme už vlastně saunovou kabinu, už máme objednanou, takže ten projekt určitě spatří tento rok na podzim světlo světa. Tak jestli byste naznačili, co jsme spolu dovytvořili a kam se chystáme vlastně směřovat směrem k těm, jestli to nazvu, wellness modul, saunový modul, modulární sauna. Tak no, navážu na to, je to úplně skvělý nápad, se kterým jste přišli a nás to strašně nadchlo, protože máme čím dál víc klientů a investorů, kteří se potom tomhle ptají. A myslím si, že je to neskutečná díra na trhu, kterou si myslím naplníte, i ta dnešní covidová doba, kdy vlastně jak dlouho byly saunové jakoby, světy, bazény a všechno zavřené, mm -hmm. tak každý prostě ten relax potřebuje. Takže si myslím, že je hodně dobrá cesta a my jsme do toho vnesli trochu našeho designu, takže já si myslím, že, že to bude úspěšné. My často součástí toho vlastně řešení rodinného domu nebo řešení pozemku, na kterém ten daný rodinný dům stojí, mm -hmm. tak řešíme ještě i další objekty, jako jsou třeba zahradní sklady, nebo mnohdy právě nějaké jakoby menší rodinné wellness. A často to ti klienti mají tak jako jakoby podružné, že se to vyřeší až někdy a postavím první dům a potom budu řešit vlastně nějaké wellness. A až postaví ten dům, tak už jako nemá tolik energie a už se mu tolik jako nechce jít se pustit stavět další objekt. Tak jak si myslím, že je výhoda toho, že si ho teď bude moci koupit. No nebo, ne, nebo naopak prostě si chce udělat radost jo, a prostě mu tohle na zahradě chybí. Jo, je pravda, že a k tomu určitě si zase řeknete své, že důkazem je určitě ten náš požadavek, vlastně, když jsme za váma přišli s tím, že bychom chtěli od vás navrhnout vlastně náš, když to řeknu, nějaký byt správce nebo rodinný, rodinný dům správce vlastně toho našeho areálu jako takového, a vlastně jsme narazili hnedka na začátku a museli jsme to pojnout o něco dráž a poměrně obšírněji, ale myslím si, že na to hezky dokážete navázat vlastně, aby ten náš posluchač domyslel vlastně a naposlouchal ty souvislosti vlastně toho celého segmentu. Takže směle do toho. A jako všude jsme je zase potrápili na detailech, že jsme jim tu saunu udělali poměrně hodně tmavou, což bylo říšek, že? Tak uvidíme, jak to nakonec dopadne v reálu. A taky hodně prosklenou, to má jako Vojta rád. To má Vojta rád. na to v mých podcastech, jako posloucháme, ale jako v tu chvíli jsem si říkal, dobrý, už, už, už to začínají vnímat, takže všechny další <laughs> ano, stavby co nejvíc prosklené. A... Ty lidi to mají rádi, takže ten nový vzorový dům prosklený bude. Ale vrátil by se k tomu areálu, na který jsem narážel. Ano. to všechno pojede? V podstatě velký projekt a jsme strašně rádi, že Vojta s Gabčou tímhle směrem šli a vytvořili si takovou interní vizi toho areálu. Těch areálů a firem jsme v poslední době dělali a strategii celkem hodně a strašně nás to těší, když ta firma prostě si chce vyřešit ten celek a celkový koncept, tak jak růstu a potom jakoby ukrajuje ty dílčí části a jakoby s tou myšlenkou, že zná ten celek. Takže v rámci tady areálu v Tvrdonicích se máte na co těšit a myslím si, že vlastně od modulárních kanceláří po jejich rodinné bydlení, jakoby, které si myslím, že budou mít jakoby spjaté za areálem. Já jsem Vojtovi říkal, že možná až moc, ale vlastně mít to prací tak že v podstatě v pohodě. Ale jak, jsem vzpomněl na to, že vlastně včera měli, včera měli den otevřených dveří a měli tu téměř 100 lidí, jakoby, takže i na ně jsme mysleli a vlastně ten areál bude obsahovat odpočinkové plochy, jakoby, plně uspůsobené těm, těm jakoby, dnům návštěvním a myslím si, že jakoby doprovodný program a všechno kolem, bude jo, Je to třeba bez té veřejné zóny, prostě, a bez života v tom prostoru si myslím, že to nejde. Že i při těch ať už komerčních realizacích nebo dokonce i u těch některých rodinných domů prostě, ať už žena nebo muž má prostě vždycky své atypické požadavky a ten nějaký svůj prostor, prostůrek prostě kde může vykonávat tu svoji potřebu, vlastně jako, která ho nejvíc naplňuje a baví. Ať už je to nějaká jako odpočinková síť, nebo je to prostě zahrádka, nebo cokoliv, tak si myslím, že to je prostě rozhodně trendem. A vše i veřejný, v podstatě můžu říct veřejný prostor v rámci toho areálu, jsme prostě řešili modulově, že jsme jakoby, ten koncept tomu podřídili a celý ten areál je tomu řízený. Jo? Vznikají, budou, budou zde čtyři jakoby, v podstatě apartmány, saunový modul, Jakoby... No my jsme totiž poslední dobou byli několikrát poptáni a řešili jsme několik areálů firm, uh -huh. které vznikaly posledních třeba 20-30 let a v té minulé době se na to až tolik nehledělo. Všechny tady tyhle areály byly prostě typické tím, že se rozrůstaly tak nějak živelně. Podle toho, jak byla potřeba hlavně té výroby, jsem tam se přilepilo něco trošku jako administrativního. Ty, ty, areály jsou chaotické, když tam přijede návštěvník, ať už je to jako klient, obchodní zástupce nebo, nebo prostě jako logistická věc, tak, tak vlastně nemají, neví, jak se v tom areálu zorientovat, kam mají Věd, kam Určitě. mají jít, jo. A to je prostě takový problém, který řeší spousta firm, protože nikdy nepočítali možná s tím, že se budou tak rozjíždět a, a vlastně se na to nepřipravili. A... Zablokovali si teďka možnost se rozjíždět nějakým způsobem dál, když to vy budete mít vlastně vizi a už víte přesně, přesně kam a jak můžete růst a do budoucna vám to nebude generovat další náklady navíc, abyste to nějakým způsobem no, urovnali, no. tak jak Aby je to, to jak vlaštovky, krem. tak jak je to častokrát vidět jako všude, kde člověk přijede. Ale hlavně máte tu výhodu za mě, že ta vize areálu se nám tvořila jako by velmi, když to řeknu, tak jako jednoduše. Jo? protože my vám v podstatě to řešení je dělané tak aby jsme vám jakoby, to řešení brali z pod ruk přímo že to co vy si vedle v hale vyrobíte tak to už my víme kam na tom jakoby, území patří a vy to nemusíte nikdy objednávat že jo? Jdete no. v, v principu Té vaší modulární výstavby a celé, celý ten areál, který bude jakoby peckovní, bude vaše vizitka. Že jo? To je, je to tak, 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 taky je super. To, tak. to je v podstatě váš showroom, ve kterém budete bydlet, ve kterém se budete bavit se zákazníky, trávit volný čas, v podstatě ukážete ten samotný život vlastně v rámci modulové stavby. Souhlas, souhlas. Uh... Myslím si, že jsme to obsáhli naprosto dostatečně. Napadá mě ještě myšlenka, něco, co v tom našem celém procesu, teďka co jsme se tady spolu tu slabou hodinku bavili, možná tak něco, co nezaznělo, nebo chtěli byste vyříct ať už směrem k nám, nebo směrem k vám, nebo cokoliv, co vás případně napadá. Že pak ještě je takové závěrečné témátko, které my dáváme vždycky do pléna, takže to ještě má čas, ale spíše něco, co když si ten náš rozhovor promítnete, tak co možná, ať už by mohlo posluchače zajímat, nebo primárně vy byste chtěli říct, anebo jste v pohodě? a jsem s tím asi v pohodě. Já jenom jakoby, jsem rád za tu spolupráci a myslím si, že jakoby, střed jakoby, a spolupráce té modulové výstavby s architektem si myslím, že má jakoby, potenciál. Protože se skloubí jakoby, všechny ty výhody, které to skýtá jako v dnešní době. A to si myslím, že je úplně jako jasné sdělení, jasná myšlenka, proč vůbec spolupracujeme a proč nás to baví. No, tak já si myslím, že i když to od začátku trošku jako bolelo, tak si to potom hezky sedlo Určitě. a že ta spolupráce jako modulára semalatelier je důkazem toho, že to prostě fungovat může. A já si myslím, že ty další připravované projekty to už jenom utvrdí. Určitě. Za mě je to i taková jako dost velká message třeba jako do jiných firm a případně jako i jiných segmentů výstavby, že ta spolupráce architekta a výrobce je prostě za mě ta nejlepší možná, když tam není vlastně ten mezičlánek toho, že vlastně jsou architekti, kteří navrhují domy, ale reálně vlastně nemají toho klienta, kam zavést vlastně, aby ten dům ta firma mu vyrobila setkáváme se s tím poměrně často, že prostě k čemu je vám jako nádherně navržený dům prostě se vším všudy od architekta, když jednak není schopný k tomu dát nějakou relevantní cenovku, o čemž tady mluvila ty a je za mě velmi důležité, ale druhá vlastně ani nemá kam toho klienta poslat vlastně, kde by vůbec ten dům byli schopni vyrobit. A tím, že vlastně ty kapacity těch firm ať už kolem nás, jako, ať už jsou to prostě jak ta konstrukce, jakákoliv, tak ty kapacity jsou dost našponované a to místo prostě pro ten daný dům toho klienta není prostě tak, že v úterý přijdete a ve středu prostě jako se podepíše smlouva, že prostě je to všechno proces a myslím si, že ti architekti zaháčkování do firm, vlastně, kde se přímo i vyrábí, tak je to jednodušší v tom procesu té komunikace a toho, vlastně, že vy aktuálně už znáte vlastně skladby konstrukcí, znáte vlastně statické body, víte, co si můžete dovolit vlastně směrem k prosklení a k tady k těm věcem a to si myslím, že je jako velká výhoda a směr, kterým by se mělo jít. Tak jsem si sám Naprostý Naprosto souhlas. Sám jsem si odpověděl a v tom případě na závěr. Míša, abych ji tady znovu na konci vlastně vzpomněl, tak jak na začátku, tak má vždycky pikošku na závěr. Takže bych vás chtěl požádat a poprosit asi každého za sebe, co si tak jako promítnete zpětně nějakou, ať už nemusí být ani vtipná, ale nebo nějakou zajímavost, jako ať už z vaší práce s klientem nebo z nějakého výběru třeba nějakých materiálů, co by vás jako napadlo, třeba co jste aktuálně teďka něco takového jako prošli, zažili, ať ty posluchače taky trochu pobavíme. Jo, já mám jednu, tak ta je hodně stará a myslím si, že jako taková drobnost, jenom když jsem na vlastně HKO jednou řešil prostě střechu, že jo, a ti investoři jako by strašně moc chtěli zelenou střechu, že jo, jako by v podstatě já strašně nám to nešlo jako by na HKO povolit, říkám si, tyjo, co, co to jako je. Inter, jako investor chce zelenou střechu a oni říkají, že se to do krajiny nehodí. A, Jasně, chce ekologickou cestou, as, že? No a, a, spaní, na jakoby vylezlo, že proč ji nechcou jakoby červenou, proč mají natírat zrovna na zelenou. <laughs> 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 jakoby, takže a já si myslím, že, že to jakoby dneska jakoby odrastlo, že i na těch úřadech je hodně velká brzda v rámci stavění a toto je ten, ten, ten jako úplně zjednodušený a banální odkaz toho, že prostě tam nešli dál za mě. Rozumím. No a abych tu pikošku jako podpořila, tak se mě to o dva roky to stejné, bohužel u stejného, stejné instituce stalo znovu. Ty kráso. Je pravda, že ten státní byrokratický aparát a nechceme jim křivdit, že jo, prostě jsou to taky jenom lidi a častokrát se snaží tu práci svoji dělat jako dobře, ale ten aparát prostě těch ať už stavebních úřadů nebo tu územních plánování prostě není vždy úplně úplně košer a častokrát je to jako pro nás velmi náročné vlastně to kýžené jako stavební povolení, na které vlastně ten klient tak čeká jako zprocesovat a vyřídit, no. A o tom si myslím, že se vedou jako <laughs> pověsti, pověsti a báje české, jo, to prostě. Tak obecně si myslím, že my se snažíme prostě nějaký problém, když máme, tak ho prostě vyřešit a nehledat další, ale bohužel tady to funguje někdy, takže hledáme prostě problémy tam, kde nejsou. Přesně. A se snažíme neví. v vozovkách s problémů dělat potom to pozitivum. A to mě na tom jako v podstatě nejvíc baví, že jakmile se vyskytne nějaký problém, tak člověk z toho má větší když najde řešení. A ono to řešení je potom jakoby tak silné, ano. že a to platí o všech stavbách. Děkuj. Souhlas. Dobře, tak já... Ty pikošky jsem nechtěl jako zakončit stavebním úřadem, ale jako, nic mě nenapadlo. Jako, je taková, já nuda. Já, si, myslím, že tak nejsme zase tak velká krajina, aby jako se lidi nepotkávali, nebavili se mezi sebou a nesledovali vlastně, jak to je. Takže myslím si, že je to dost jako, častým tématem prostě, jak v hospodách, tak na různých i odborných jako, fórech. A to není nic proti, proti ničemu, je potřeba ty klienty na to upozorňoval, že prostě nevšude jsou tak erudovaní a vzdělaní, aby věděli, že prostě když se zakládá stavba na vzduchové mezeře, tak jak u nás, a staví se na zemních vrutech, tak v ten moment vlastně není potřeba jako dělat radonový průzkum. Jo, to, je, to je jedna z věcí, která... Víme, co přinese ta rekodifikace stavebního zákona. Ano ano, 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 Protože zatím třeba, když máme klienty a ptají se nás, jestli zvládneme povolit stavbu v zahraničí, tak říkáme, že my jsme jedna z posledních zemí a horší to asi skoro nikde jinde nebude. Takže nevíme, proč bychom to nemohli zvládnout. Tak přesně tak. Takže to je jenom tak pro naše posluchače na pobovení a snad s náma můžou a samozřejmě i nemusí souhlasit. Já moc děkuji, že jste vážili cestu z Luhačovic k nám do Tvrdonic. A moc děkuji za váš čas a bylo nám potěšením a pro vás, posluchači, díky za to, že nás posloucháte. Aktuálně máme odposloucháno nějakých, nás poslouchalo nějakých 4,5 tisíce vlastně posluchačů za celou tu dobu, co jsme začali, což je za nás velký úspěch a, a říkáte nám to dnes za den, že. Je potřeba to slyšet, je potřeba ty informace nasáda a vědět, protože nevšude se prostě na internetu dají dočíst a ne každý je prostě vzdělaný k tomu, aby, aby věděl, co a jak je potřeba, proto si najímá vás, najímá si nás odborníky, aby jsme to za toho klienta vyřešili. Takže můžete nasledovat na sociálních sítích a u dalšího dílu vás se budu těšit naslyšenou a Mončo Pavle, díky moc. My taky děkujeme. Taky dík.